nebudete podpora, tak bych teďka o tom řekl pár slov. Jenom vám bych chtěl říct důvod, proč o tom chci mluvit. Já s Netem nemám zase tak nějakou extra dlouhou zkušenost, jako někteří řečníci přede mnou. Snippety vlastně jsem poprvé použil teďka na projektu na podzim. A právě to byl pro mě ten motivátor se o to podělit, protože mě ty snippety potěšily, jak to funguje. Je to fakt fajn nástroj. Nicméně, teďka obecně. Zeptal bych se jenom pro jistotu. Ano. Plíč. Bezvan. Zeptal bych se, je tady někdo, kdo neví, co je Ajax? Fajn, výborně. A je tady někdo, kdo má zkušenost s Ajaxem v Nete? Jo, bezvan. Tak. Takže. První informace, jak to Nete, ten Ajax obsluhuje. Takže. Na pozadí klasických těch prezenterů, jak to běží, tak je nějaký objekt, je to služba normálně dostupná přes ten systémový kontext, kde jsou všechny služby, tak je to HTTP request a ten má metodu is Ajax, is Ajax. A prezenter má nad tím ještě pro pohodlnost taky metodu is Ajax, která volá tu samou metodu, co má ten HTTP request. To prostě, když je Ajax požadavek, tak to vrátí druhou. A teďka, Nete, já bych řekl asi ještě takhle, jakoby Ajax jako technologie je dneska naprostá většina webových aplikací je na něm postavena. A jsou, jakoby, Nete je jedna cesta, jak dělat Ajaxové aplikace, druhá cesta dneska je prostě psát to v JavaScriptu. Psát JavaScriptový frontend silný s vlastními views, modely a se vším, které se jenom třeba mapují na server. A to samozřejmě jakoby vnímám a věřím, že to je téma pro Nete 3, že Nete proto ještě tak silnou podporu nemá. Nicméně, když máte PHP aplikaci, a což já jsem třeba se s tím setkal, my jsme to psali od začátku v PHPčku, klasicky v Nete, a teďka se ukázalo, že naprostá většina těch funkcí bude potřeba, aby byla v Ajaxu, tak teďka se dostanou, jaká je podpora pro tyhle případy. Tak první věc, v prezenteru je vždycky k dispozici proměna payload. Jestli se nemýlím, tak je public a je to normální setter do class, takže je tam možné dát úplně cokoliv. Tenhle ten payload, pokud je to Ajaxový požadavek, tak se pak prostě jako JSON posílá v odpovědi. Takže prvním způsobem, kdy prostě jakoby si chci něco poslat, nějakou informaci, dejme tomu, že jsem si zavolal Ajaxově, že chci vytvořit článek, tak si zpátky můžu něco poslat, tak je skrze payload. Ale to je něco, jakoby, to je takový úplný základ. Další ještě způsob, jenom pro zmínku, abych opravdu pokryl dokumentaci, tak je JSON response, kam se dá pole, vám to pošle celé, ale žádný payload se neřeší. Prostě to je celá odpověď, kterou jakoby netají, ten je využiju. No. Tak, zajímavé věci, snippet. Teďka navážu na Honzu Tvrdíka, který tady povídá o komponentách, které se nějak vykreslovat. A mluvil o těch metodách, o tom API těch komponent, a control, ten hlavní, od kterého se většinou dědí, tak má taky metodu, tři metody, invalidate control, kterou tady nemám napsanou, která spolupracuje s myšlenkou snippetu. Ta vaše komponenta má nějakou šablonu a vy můžete říct vyloženě, že nějaká část té šablony je ústřížek, který si chci posílat zpátky. Proto se to nazývá snippet. Tak. Možná jsem nezvolil dobrý způsob, že vám tady povídám teorii, já pak co nejrychleji přijdu k nějakému editoru a začal to udělat jako v praxi. Tady jsem chtěl jenom zmínit, že teďka je novinka v Nete, konečně se dá snippet zapisovat jako atributové makro, takže pokud jste, původně se to muselo zapsat, pokud jste chtěli, aby snippet byl jiného typu jako atributu než prostě HTML, tak if, tak jste to museli napsat jako další atribut, tak šedý, třeba span nebo cokoliv. A teďka je to možné udělat mnohem transparentnějším způsobem atributovým makrem. A poslední věc, úplně poslední, že jestli si někdo pamatuje ty zavináče, tak v současné verzi už vůbec nejsou. Tak, tohle zavírám. A teďka bych vám teda jako ukázal v praxi, pokusím se předvést, jak se dá aplikace v Nete z Ajaxovat. Mám tady takovou
úplně primitivní aplikaci vykresluje. Prostě tady jsou články, ale já tam mám jenom názvy, ani tam obsahy nejsou. A můžu si ho skliknout. Můžu si ten článek rozkliknout a mám tam nachystanou komponentu, která umožňuje nastavit hodnocení klasický facebookový like. Takže tady můžu kliknout, že se mi to líbí a objeví se mi flash message, že se mi to líbí. Tady se objeví informace, že se mi to líbí a tady můžu to zase zrušit, tu svoji volbu. A už se mi to nelíbí. Tak. Tady se můžu vrátit na homepage. A pokud bych potřeboval, tak tady mám ještě jeden signál, jako Honza mluvil o signálech, který mi umožňuje to vymazat. Takže když se teďka sem vrátím, dám, že se mi to líbí, vrátím se sem, tak to můžu vymazat. A když se sem vrátím, tak žádný like tam už zase není. Úplně nějaká primitivní aplikace, je to nějaký homepage presenter, tady je ta metoda handle, o které Honza mluvil. Tady volám prostě nějakou metodu modelu, dávám tu flash message, přesměrovávám se. To je úplně obyčejná aplikace, při každém kliku vytváří nový klasický požadavek, celá stránka se refreshuje. Nyní NETE má podle mě úplně výbornou podporu, jak se dá ta aplikace zaajaxovat. Tak, nejprve použijeme metodu isAjax. Tedy, že tady v presenteru můžu zjistit a detekovat stav, kdy je to ajaxový požadavek. Tak. Obvykle, když vytvářím ajaxový požadavek, tak nechci, aby se provádělo nějaké přesměrování. NETE je, nebo, no, jenom, prostě nechci, aby se provádělo přesměrování. Takže to přesunu, že se to bude nyní se bude přesměrovat po vykonání toho signálu jenom tehdy, když to není ajaxový požadavek. Když to je ajaxový požadavek, tak tam proto vytvoříme nějakou novou vrstvu. Já tady mám, tady je ta šablona odpovídající tomu homepage presenteru a tady je přesně místo toho signálu. Klasický. Je to prostě atributové makro, které volá ten odkaz, je tady vykřičník, jak to Honza má rád, ačkoliv tady musí být, protože je to v presenteru. A my si k němu přidáme třídu Ajax. Člověk si může zvolit jakoukoliv konvenci, ale naprosto většině se používá, že se to dělá třídou Ajax. A na webu NETE v addonech, doplňcích, je nachystaný od Honzy Marka skript, který umožňuje, nebo je připravený právě na podporu snippetů, aby to člověk vyřešil, že si nalinkuje jeden soubor, přidá dva řádky JavaScriptu a bude mu to fungovat. Já už ho tam mám nachystaný, ten skript vypadá takhle. Je to prostě jQuery plugin, takže třeba mít jQuery, které standardně v sandboxu NETE. Tady je pak, takhle vypadá volání, které je třeba si přidat, takže předvedu, že to tam je. Dané layoutu, tady si linkují jQuery, jQuery NETE.js, to je ten skript Honzy Marka. A tady dole mám skript, který všechny odkazy, které mají třídu Ajax, tak se na ně automaticky naváže callback, který způsobí, že ten požadavek se pošle nejdřív Ajaxovi. Takže tohle máme nachystané. Můžu převést, když jsem tam teď přidal tu třídu, tak když si zamknu Firebug a tak, vrátím se sem. A když si teďka kliknu na ten odkaz, tak se poslal Ajaxovi. Je to tak? Nicméně mi to přesměroval, což by nemělo. Já to nemám uložené. Tak to ještě dobrá chyba. Takže když to teďka provedu znovu, tak se nestane nic. Když se podívám semka, tak tady se mi odeslala celá ta stránka znovu vykreslená. Ale nic se s ní nedělá. Ten jQuery script
tak se nic neprovede. Tady vidím tu flash message. Tam, jo, úplně nahoře pod tou lišičkou se nachází ta flash message. Ale tady na stránce se mi nevykreslilo. Nebo respektive vykreslilo. Ale protože to už bylo zase předtím. Bože. Předvěd ještě jednou pro všechny nevěřící Tomáše. Kliknu, nic tady není. A tady to je. Tak, dále. Teďka chci, aby se mi tam ta flash message samozřejmě objevila při tom AXML požadavku. Na to je vynikající, protože flash message se používají napříč celou aplikací, tak nebudu to dávat třeba semka, kde bych mohl provést jakoby, nějaké to ošetření té flash message, aby se mi objevila, a dám si to do Base Presenteru. Base Presenter v rámci svého životního cyklu má metodu before render, která se volá vždycky před tím render něco, před render view. A takže rychle napíšeme. Hop. A teďka přijde metoda disinvalidate control. Napíšu si ještě zase is Ajax. Tak. A teďka zavoláme disinvalidate control. A ona něco bude chtít nějaký parametr. Ona chce parametr v komponentách, nepotřebuje žádný, respektive ona většinou nepotřebuje žádný. Ale to znamená, že pracuje s nějakým snippetem, který bude v šabloně, který nemá název. Vzhledem k tomu, že teďka budu ten snippet dělat tady přímo v layoutu, tak já už tady mám nachystaný, protože NetBeansy mi špatně fungují a nejsem schopen udělat odřádkování, tak jsem si ho tady nachystal a pojmenoval jsem ho Flash. Tedy celý ten cyklus, který vykresluje ty flash message, tak ho mám ve snippetu flash. Tak snippet se tak jmenuje a proto já tady base presenteru dám jako parametr. Napíšu tady flash. Když to znovu celé nahraji a provedu ten signál, tak se mi ta stránka posunula, protože se tady objevila ta flash message. Když se podívám, co mi to vrátilo, tak mi to vrátilo JSON, ve kterém je pole snippet a tady jsou jednotlivé ty identifikátory těch snippetů. Pro jakoby vnitřní pochopení je to úplně primitivní logika, je to prostě, tam se vytvořil div, který má IDčko, přesně tady tohohle znění, snippet, dvě pomlčky flash, a jakmile přišla ta odpověď Ajaxová, tak ten skript dokonce Marka prostě projel polem snippet a provedl jednoduché nahrazení v domu. Když se mrknete na tu flash message, tak je obalená divem, který má přesně ten název. Takhle fungují snippety. Teďka bychom mohli udělat to, že bychom to samé provedli zde. Aby fungoval úplně stejně ta komponenta na to lajkování. Takže se podíváme do rating control. A tady ta sama o sobě nemá metodu is Ajax. Je třeba to volat na presenteru, ale protože control DD od presenter komponent, tak má vždycky k dispozici presenter a tak není vždycky problém zavolat is presenter is Ajax. Já tady mám nějaké, ať dávám like nebo dávám, že se mi to nelíbí, tak tady mám jednu obecnou metodu, která to ošetří a tady zavolám z Ajax a pokud to není Ajaxové, tak přesměruji klasicky a pokud ano, tak zavolám na té komponentě invalidate control. Nevolám to na presenteru, ale na té komponentě. A když se podívám do té šablony, tak tady mám snippet, který nemá název. To je v pořádku. Mohl bych ho pojmenovat třeba nějak, fu, a tady bych to zadal. Jo, to je prostě úplně jedno. Když to zavoláte bez parametrů, tak to odpovídá snippetu, který nemá žádný název. Zkoušel jsem to, protože jsem si nebyl jistý, tak jsem to zkoušel tady ještě bokem. Když nemáte v šabloně žádný snippet a zavoláte invalidate control, neudělá to nic. Jo. Je třeba tam nějaký snippet mít, aby to správně fungovalo. Za to funguje to, že kdybych tady měl, jestli se nemýlím, dva snippety, dám si tady ještě jeden a ten bude vždycky vracet třeba nějaké slovo. A tady si dám invalidate control, tak on by měl vrátit oba dva. Já to schválně ověřím. Provedeme. Jenom to refreshnu, aby tak slovo tam je. A teďka, když dám ten I like it. Já se omlouvám. Moment.
Jo, ano. Přesně tak. Ještě jsem tady zapomněl. Já jsem si to totiž nejdřív napsal a pak jsem z toho odmazával části, abych to teďka tady mohl jako napsat na živo. A teďka nevím, co tam chybí. Takže, ještě to jednou refreshnu. Když to dáme teďka, tak to vrátí, podívám se do toho JSONu a jsou tady skutečně vlastně pět, fuba. A já volám na rating control, invalidate control bez parametrů. Když dám jenom fu, tak už se ten, tak to můžu klidně na druhou, protože to byla změna jenom na straně PHP, PHP v šablonu se nic neměnil a skutečně se mi vrátil jenom rating fu. Takže takhle se dá pracovat se snippety, dá se jich tam vytvářet neomezené množství a různě si prostě vyčlenit tu šablonu a posílat si jenom to, co potřebuji. Tak, a teďka, tohle všechno je hezký, ale reálné aplikace jsou jiné. Přesně to, co před chvíli předváděl Honza, chtěl prostě vypsat články a u toho měl ty hnedka u všeho měl formuláře a výpisy těch komentářů. Ano. Ano. Přesně tak. On tam dává právě ty divy. Jo. Nebo prostě je v nich nějaký obsah, ale je důležité, že mají to IDčko. A ten snippet se takto jakoby přímo odpovídá těm divům, co jsou někde tam rozmístěny. Říkám, odpovídám si rozumitelně. Jakby každý ten snippet vyloženě v té šabloně. Ano, přesně tak. Když tady dám třeba, je možné specifikovat, jaký to má být element. Když tady dám span, tak když to dám teďka refresh, tak je to span teďka. Jo, tady. Prostě každému snippetu odpovídá nějaký element, který se tam jakoby doplní do té šablony. Namísto toho snippetu. A ideálně by měl být jakoby sám osobně nestylovaný, protože to vytváří zbytečnou závislost na tom PHP. Ano. Ano. A dáš refresh, tak je tam to slovo, protože když ty do toho slova to říká, že třeba dám to slovo. Jo, jo. Aha. Takže. Nějak teďka jenom předvedu, jak vypadá ta nová syntaxe, možná o tom bude mluvit ještě pak David. Tak je možné udělat třeba třídu article a abych docílil toho správného efektu, tak je potřeba použít inner. Já jsem teďka zkoušel. Tak. A teďka on jakoby bere přímo místo toho divu, jsem jakoby při ten element sám napsal. A on tam místo toho inner snippet jenom doplní to IDčko. A očekává okolo, že už existuje ten HTML element. Takže by to mělo teďka fungovat úplně stejně. Jenom jsem... Haha. To tak mi tam chybět nemělo. Takže finál. Tak to jsem vlastně neměl předvádět ještě. No, tak to jsem nechtěl ukazovat. To je jenom taková maličkost a určitě to už všechno bude fungovat a bude to báječné. Ale co chci ukázat, teďka bych chtěl udělat to, že jak tam měl Honza prostě ty komentáře, tak já tady budu mít lajkovací tlačítko a chci, abych to všechno mohl psát na jedné stránce a všechno to fungovalo a jak jsem. Od tohohle to byl je úplně klasický požadavek, je to takové jako téma z nete hodně spojené, dynamické snippety. A já ano, dynamické snippety jsou jakoby problém, já jsem to teďka zkoušel a možná jsem dělal něco blbě. A teďka funguje taková podpora, dynamický snippet je prostě snippet, jehož název je nějaká proměna. Takže jakoby skládáte ten jeho název, většinou v nějakém cyklu. Já to předvedu, udělám to, tady mám default, tady mám ten seznam článků, tak... Jo. No. Já nejdřív uděláme to, že si prostě ten kontrol, uděláme si ten rating kontrol. Já si tady rychle dopíšu potřebný kód, použijeme ten multiplier a tady na homepage uděláme tu function create complete rating a použijeme multiplier net application UI. Multiplier, předáme funkci, budeme očekávat IDčko toho článku, vytvoříme rating control, new rating
Ne. Já tady mám na to takovou chytávku. Já jsem použil novinku, že se to dá definovat přímo v neonovém konfiguračním souboru. A tak ne, moment. Já to mám detail prezentelů. Tady. Je to krásně vidět, mně se to hrozně líbilo, že to všechno funguje, takže já to rychle dopíšu. Takže doplníme, jenom si musíme tam přijít prezenter, takže uděláme this, pošleme si to tam pomocí prezenter, uděláme toho, hop. A tady si dáme create, link, control, a tady musíme ještě teda, já to mám, nemám přímo jenom podle ideček, já tam musím předávat jakoby celou entitu, takže tady zavoláme opět kontext, model, find, ID, to mi vrátí ten článek, který se předá na lajkovací komponentě. Tak, doufám, že to ještě tady musím dělat samozřejmě, ta anonymní funkce vždycky tam musí být jakoby taky vracet to, tu komponentu. Tak, uděláme ten rating, teďka ta pomlčku funguje to dokonce i bez úrozovek, dáme article ID a bože, ať to funguje. Ano. Ne, jo, ano, výborně, u všeho to tam je. Ale teďka by to mělo fungovat teoreticky Ajaxem, protože ten Ajax je v té komponentě a vidíš, by to mělo všechno šlapat. Takže já si raději otevřu Firebug, abych tam mohl sledovat a zkusím změnit třeba tento. Provedlo se to Ajaxově. Skutečně. Já jsem čekal, že to nebude fungovat. A ono to funguje. Moment. Já jsem opravdu čekal, že to nebude fungovat a já ukážu tady Honzou Tvrdíkem navrženou opravu. Ale ono vypadá, že to funguje. No, v takovém okamžiku, jestli to funguje, tak prostě tak to je přesně to, k čemu se používají dynamické snippety. Máte spoustu řádků, na každé máte jakoby nějaký odkaz a chcete, aby se posílali jenom ty maličké kousíčky, aby to bylo prostě efektivní, aby to přesně dělalo to, co si myslíte, že to má dělat. A dynamické snippety fungují trošku jinak. Já jsem teďka právě chtěl ukázat, jak by se to dalo vyřešit pomocí dynamických snippetů a není potřeba. Můžu to ještě zkusit jednou. Tak pička, to znovu celá video. A zkusíme se. Jeden like. Jo, mám tady. Další. Dostávají mi tady ty požadavky, obnovuje se to, jak se má. Takže to evidentně funguje. Multiplayer je kompatibilní s Ajaxem. Tak, no, fajn. Takže to znamená, že tady tenhle ta věc, která je už přímo daná do 2.1, tak se může asi zavřít. To je nahlášená chyba. Tak. Já jsem chtěl ukázat jenom prostě předvedu, jak se to řeší pomocí dynamických snippetů. Dynamické snippety tady znamenají, že bych tady ten control dal ještě prostě do nějakého snippetu, nazval bych ho třeba, nevím, rating, control, a tady bych použil ten article ID. Takhle bych prostě složil název toho snippetu. Tohle samé sobě, když teďka udělám, tak si nejsem jistý, jestli to přímo zařve, anebo to jenom nebude fungovat. Nebude to fungovat, přímo to zařve. Dynamic snippets are allowed only inside static snippet. Je třeba to obalit prostě ještě jedním snippetem. A to už začíná být takové jako protivné. Tohle to ale se hrozně jako dlouho řešilo na foru, jak právě s tím zacházet. Protože ta potřeba těch dynamických řádků v tabulkách, v data gridech je. A teďka bych tady musel udělat, že když tady máte rating, tak bych musel na tu jeho událost navázat, že se má invalidovat tady ten přímo na tom prezenteru, ten snippet, jednak ten rating s obalující a ten se jakoby celý obnoví a pošlou se mi všechny. Já jsem to teďka testoval, ona jsem dělal něco vyběl a poslali se mi všechny ty řádky. Takže jakoby funguje to, ale to ještě nevýkonné. A teďka s tím multiplierem, který jako je fakt taková nenápadná třída, má dvě metody, má asi 8 řádků dohromady, tak řeší přesně tenhle ten problém. Znamená to jediné, je třeba prostě zapomenout na dynamické snippety a začít jakoby ten svůj kód dávat do komponent. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl k tomu říct.
že tenhle problém se mi zdá, že prostě dá se řešit a elegantně. Tak.